A nebo Blessing of Kings. A vypadá to, že Fahli tak tady půjde. Hodně zajímavé ještě, jestli bude tradeovat, nakonec je tam i trade. Flame Tank Totem. OK, tak tohle je jedna z karet, která zrovna nezabíjí tu 5-1. Cokoliv jiného, co vypadlo ze Shreddera, tak by mohlo dorazit tu 1-1, protože skoro každá karta, která padá ze Shreddera, má aspoň jeden útok. Já jsem zvědavý, jak se teďka s tímhle popere, Daniel, jestli do toho, do té 5-1 vypustí prostě ten quickshot, anebo jestli tam pustí prostě Savannu Highmaid, která následně hned umře. Určitě nebude hrát Savannu tady, si myslím, že spíš zahraje. No, to je trošku nemilý, protože on když zahraje quickshot, nemůže zahrát nic jiného, může zahrát Maxnu prostě. Je to 2-8, ta přežije. A přesně to Daniel i dělá. To je taková ta hudba dramatická. Já už jsem ji teda dlouho neslyšel, ale vím, že tam je. Mně se líbí, jak Max na u toho řve, když útočí. Já jsem si nikdy neutočil. Není vždycky hnedka zašlápl Kodo. Rád, že tady přijde kvalita, která se absolutně netýká té 5-1, kterou má Fly na bordu. Pomocí zbraně, jak zabíjí Max, a nasazuje True Silver Champion. A 5-1 je pořád na bordu živá. A tady přichází Freezing Trap. No ale to prostě pořád nechceš, jako, ty zahraješ Freezing Trap, ale nemáš co zahrát k tomu, chápeš? Si tady určitě přijde už nejspíš ten quickshot. Ale k tomu taky pořád nemáš prostě co dát. No tak ale nebude tam přece čekat na to, ty vado, aby no, si někdy v životě zahrál tu Savannu. Ale já neříkám, že to, je, že to neudělá, já říkám, že to je nemilý, že to je nepříjemný. Je to, nemilý, je to určitě nemilý. Že to je sad. Kor, když teď přijde ze strany Fileyho do hry nejspíš Dr. Boom. Kezan Mystic. On tu udělá chytře. Doktor Boom, příštím kole Kezan. On zahraje takhle doktora Booma a další kolo Kezana. On si vyzkoušel tím seknutím, jestli to není explozivka. Teďka přijde určitě Savana. Ježiši Kriste, pane bože! Daniel se teďka zahraje Savannu Highmaid. A bude doufat, že Savanna Highmaid se nějak vypořádá s tím doktorem Boomem. To ale ještě neví. Že o to Freezing Trapu přijde a potom a v momentě, kdy zahraje, kdy zautočí Savannou, tak Savanna se vrátí zpátky do ruky, no, tohle je sad story. Paladin se zeleným secretem, Daniel říká well played. Já si myslím, že moc upřímně to nebylo. Nakonec ještě bomba za 4 damage a consecration dořeší celý board. Takže nakonec ani Savannu Highmaid se nebude vracet zpátky do ruky. Pane bože, co se to dnes děje? Tohle bylo well played od Fileyho, který si no, s tím spíš well RNG. Perfektně poradil a RNG navíc ještě zase stálo na jeho straně. No jo, Huffer na bordu. Většinou je to nepříjemné, ale teď moc ne. Huffer se vrátí zpátky do ruky. Když padnou Huffer, tak v zásadě není nad čím přemýšlet. Prostě bude muset zautočit, nechat si ho vrátit do ruky. Zbývá mu 6 many, za který může odstranit doktora Booma. Tohle je vlastně well random number generated. V zásadě máš naprostou pravdu. Takže Dr. Boom umírá na kombinaci Hunter's Mark a Kill Command. Huffer se vrací zpátky do ruky a bude stát 5 many. Takže tenhle pašík už se nejspíš do hry asi ani nepodívá. Tohle už je easy game pro Fileyho. Filey tak by musel tu hru odpojit od internetu, aby prohrál. Tady už prakticky si může dělat co chce, kdyby hrál poslepu ty karty, který má v ruce, tak by to asi pořád vyhrál. Přece jenom Daniel už je na 11 životech, na bordu je ještě k tomu bomba, která může bouchnout za 4 damage. Tady přichází Sova jako odpověď na toho Tyriona, ale to už stejně nic neznamená. Jo. No jediné, co k tomu mám říct. Want
Tak Danier konciduje a Faeli se ujímá vedení 2-1. Takže už je jenom jednu výhru od semifinále. A prohranej vlastně bude hrát s výhercem a loser bracketu. Takže Danier, i když teď prohraje, tak má furt šanci vyhrát celý turnaj. To sice ano, ale budu to mít dva něco těžší. Tak, Faeli bude končit se svým druidem a Danier bere paladina. Takže se otočili trochu role. A Danier začíná s dvouma True Silverama na ruce. To je taky úplně věc, kterou asi nechtěl vidět Danier. No a Faeli začíná s Wild Growthem a s Innervatem na ruce. Takže to bude vypadat tak, že Faeli zahraje Pilotage Shreddera v druhém kole oficiálně a v pátém kole zahraje Ancient of Lore. A ještě Mind Control Tag. Který tady může najít využití. Je to jeden z těch mečů, kde najít využití může, ale nejde to jednoduché. Konkrétně proti tomu Paladinovi si myslím, že si to využití najde určitě v případě, že Danier zahraje nějaký Master for Battle nebo něco takového. No tak ono Mind Control tak na jedničkovýho rekruta není až tak úplně žhavý, ale... No furt je to lepší než nic. To samozřejmě ano. Tak Danier tady hraje True Silver Champion, který odstraňuje Pilote 4 draze, ze kterého padá Uza, která je následně odstraňovaná 2-2. Když by se ta Uza vrátila do ruky spíš. No tak taky si myslím, že by Faeli byl docela rád v tuhle chvíli. Já myslím, že tady nemůže přijít nic jiného než Druid of the Claw nebo Keeper of the Grow. Keeper of the Grow, tak tady, ono když se nad tím zamyslíš, tak ono to dělá úplně to samý. Ty zahraješ Keeper of the Grow, zabiješ 2-2 a on tě sekne True Silverem. Ty zahraješ Druid of the Claw, on sekne True Silverem, zabije si 2-2 a vyjde to úplně na stejno. No ne, už to by to na stejno, když vidíme, že Danier má na ruce Aldor Peacekeepera, takže ta 2-2 by tam možná přežila jako 2-1. To je pravda. Ale taky tak to není pro mě tak hrozný. Na druhou stranu, Faeli nemá na ruce druhý Silence. A pomalu se blížíme do 8. kola. Tohle to je věc, která mě na Paladinovi vždycky strašně štve, když proti němu hraju. Prostě 8. kolo, Tyrion a bez Silence na ruce. Na druhé straně jako Paladin má Tyriona, tak Faeli má Senaria. Uvidíme tady souboj těchto dvou Mohikánů. Jestli to slovo něco znamená. To je nějaký kmen. Tak dobrý. To je nějaký kmen a všichni jsou poslední v něm. Jo. Tak, Danierovo kolo. Danier už má Tyriona na ruce, má 5 many. Tady si myslím, že asi přijde ten Aldor. Díval bych se, kdyby ne. Když na druhou stranu... Když tady přijde Aldor, tak zbývají 2 many. V případě, že by juggly netrefili nic jiného než tu 4-6, tak by ji dokázal odstranit, jinak by tam zůstala do dalšího kola. Důležité rozhodnutí pro Danera. Nakonec je to ten Aldor a Shielded Minibot, který půjdou na board. Faeli by potřeboval ještě jednoho miniona, aby mohl zahrát ten Mind Control tak. Mně taky, prosím tě. Jo. Tak, myslím si, že tady přijde na řadu Swipe. Ne, Bulsilvana. Protože podle mě Danier tady vyloženě hraje kolem Mind Control Teka. A Sylvana zde na board.
Tak, teď kdyby... Kdybych Danier odstranil tu 1-5 Aldorem a 2-2, vyhodil sovu na Sylvanas a juggle trefil tu Sylvanas, tak je to GG. Nope. Tak juggle trefuje Faye, což znamená, že Danier nehraje True Silver na odstranění Sylvany, ale na board přichází Piloted Shredder. A tady už je čas na Mind Control Tech'a. Mind Control Tech bere Shielded Minibota, což je asi druhý nejhorší drop, který mohl vzít. A Swipe. Nejsem si jistý, jestli bych prvně nevytradoval tu Sylvánu. Pak až swipe to, co z toho padne. A on má ještě vrát, okej. Neviděl jsem, že má ještě Innervate vrát. Tady přijde asi vrát za jeden do Jugglera a odstránění Sylvánou tu 2-2. Nechá si tam 3-1. A do příštího kola má připravenýho Scenariuse. Mhm. No a na druhé straně zase nachystaný Tyrion. Na něj zatím není nachystaná odpověď. Tak, teďka teda pravděpodobně uvidíme toho scenária, který přinese sebou dva stromky. A teď jsem zvědavý, jakou reakci uvidíme ze strany Daniera. Těch možností už je tam víc, no prakticky dvě, Dr. Boom a Tyrion. Problém s Tyrionem je ale, že by na něj mohl padnout Silence. Problém s Doktorem Boomem tak je, že na něj přijde Big Game Hunter. Tentokrát je to za první možnost, druhá. A to je, že přijde Big Game Hunter. Tady určitě přijde Big Game Hunter s Lotebem a Danierovi je to dost nepříjemný život. Ale nevidíme na ruce ještě ani jednu část komba ze strany Fileyho. Jsem rád, že už dostal trošku poškrábáno. Ale dostal poškrábáno dobře, že ta druhá bomba, kdyby ho případně hitla, tak ho stejně nezabije. A konec toho odnesl jeho posluhovač stromový. Big Game Hunter a low tap na boardu. Tohle pravděpodobně asi bude GG pro Faleyho. Nakonec ten Tyrion ještě, který tam měl nakonec jít. Tyrion to zkusí. Dříve Emperor Taurison, tak je tady celkem zbytečný, já stejně si myslím, že 100% půjde na board. Emperor Hero Power Trade, dvou potvora face. Tak shapeshiftem se nejspíš sundá Divine Shield. BGH a Shielded Minibot na odstranění a za 10 face. Pádem Daniel je na 6 životech. A možná bych tady hrál asi místo toho Emperora bych hrál možná toho Shada. Předtím tak co nejšlím. Ale ono víceméně tady v tuhle chvíli je to asi jedno. A ještě jsme neviděli Equality Consecration. Ale taky jsme ještě neviděli Belchera a Anti-Gilbot. Co si myslím, že teďko přijde? Myslím, že Daniel se tady ještě udrží ve hře. Ale teďko přijde nejspíš odstranění jedný z těch 5 pětek. Antik Hillbot a Sludge Belcher. Věřím tomu. Myslím, že Fáli mu už došlo, že tohle nebude ještě konec, vzhledem k tomu, že tak dlouho přemýšlí. Každopádně my jsme neviděli ještě ani jednoho Keeper of the Grove, takže pokud přijde Silence, tak... Jednoho jsme viděli. Takže pokud přijde Silence, nebo pokud teda přijde ten druhý, tak to dokáže ještě dost, no, prakticky vyhrát zápas. Swipe to... To dokáže taky. Ano. To je tady GG. Odstranění, ne. Ne takhle. Kdyby swipenul face, stáhnul by... Kdyby mu dal 5, tak by se z toho stala 1-2, no, swipe no. Face, hero power do něj a tady by mu zbylo 5 životů, který by dorazil Scenarius. Aha, takže Fáli mysnul Lethal. Takže právě mysnul Lethal. Ale ono to asi nebude zase tak... Ježišmarja!
No dobře. Ale tady už to asi stejně nic nezmění. I když ještě tam je, za dvě many už nic neudělá, Belcher nepřijde a teďko si uvědomil Fajli, že misnul Lethal. A tady už přichází konec a Fajli vyhrává nad Danierem 3-1. Tím pádem je přesmysnutý Lethal, tak se Fajli stává vítězem nad Danierem a tím pádem postupuje do semifinále. A já žádám timeout chvíli. Nebo to se tady zroubím. Měli bychom zjistit... Dobrý. Tak, měli bychom se podívat ještě předtím, než si dáme nějaký ten timeout. Na... A nebo necháme je dohrát. Necháme je dohrát a pak se na to podíváme, jak to dopadlo celkově. No, jsem pro. Přesně tak. No, my už to tady máme. Namcor pokrovač 3-0, takže Fajli se utká s Namcorem v semifinále. Fajli tak se utká s Namcorem v semifinále o postup do finále. Mezitím dole, tak Major je vyřazen z turnaje. A není? Je? Teď ještě hrajou Major s Ondrou. Ne, teď už postup... Jo, ok. Pokrovač je z Winru. Banán je vyřazen z turnaje. Banán je vyřazený z turnaje. A Danier se utká se Scruffem v druhém kole loser bracketu. Takže my se pak asi podíváme na zápas Fajli versus Namcor. My jsme celý den streamovali tady ty dva hráče, jak hráli proti někomu jinému, a teďka uvidíme ty dva hráče, jak budou hrát proti sobě. A já jsem fakt zvědavý, jak se spolu popadou. Já si myslím, že vítěz zápasu Fajli versus Namcor, tak vyhraje turnaj. To je dost pravděpodobný. Dost pravděpodobný a přesně jak říká Distradamus, se i stane. Přesně tak, ale to zjistíme až po krátké pauze. Tady,